Přes 500 členů sborů dobrovolných hasičů z Pardubického kraje se sjelo v sobotu 11. července do Telecího, nedaleko Poličky. V samotném úvodu slavnosti pozdravil přítomné starosta krajského sdružení hasičů Josef Bidmon. Na dnešní den bylo pozvaných 96 sborů a 96 jednotek obcí Pardubického kraje. Jsou to sbory a jednotky, které se podílely na zajištění rozvozu ochranných pomůcek v době nouzového stavu v České republice. To je důležité sdělení a já bych vám chtěl opravdu upřímně ze srdce všem poděkovat. A poděkovat jak těm, kteří byli v pohotovosti a nebo přímo sloužili v těch skladech, mezi skladech, či sloužili ve svých obcích, protože to bylo pro nás všechny mimořádně důležité a to, že se to zvládlo, je především vaše zásluha. Dámy a pánové, ještě jednou vám upřímně děkuji jménem krajské samosprávy, děkuji za spolupráci a to poděkování i pro připomenutí dalším generacím jsme vymysleli tím způsobem, že na vaše prapory umístíme tyto slavnostní stuhy, protože jednou se na tuto epizodu, tuto koronavirovou epizodu určitě bude vzpomínat v kronikách, v vašich kronikách, obecních kronikách a jednou historie nám k tomu řekne své a budiš symbolem této doby a vaší pomoci právě tato stuha umístěna na slavnostních praporech. A já jsem strašně hrdý na to, že tady můžu stát a že tady můžete být vy. A jsem strašně hrdý na modré uniformy, protože bez hasičů v České republice by nejen problém koronaviru byl řešitelný, pochopitelně, tak jako všechno, ale daleko komplikovaný, daleko tíž. Takže díky vám všem za to, jak jste pracovali a nejen v době koronavirové krize. Jsem hrdý, že jsem hasič. Děkuju. Je pro mě ctí a milou povinností vás všechny co nejsrdečně přivítat zde v zrekonstruovaných prostorách našeho kulturního domu. Hejtman Pardubického kraje Martin Netolický potom všem přítomným sborům připnul stuhu na slavnostní prapory. Z úst přítomných hasičů znělo to, že si ocenění velmi váží. A co konkrétně dělali členové sborů dobrovolných hasičů, vysvětluje Milan Vosáhlo z újezdu u Přelouče. My jsme z centrálního skladu rozváželi materiál a jeli jsme do Svitavské nemocnice a tam jsme dovezli dezinfekční prostředek na mytí podlah. Kolik jste najezdili kilometrů pro zajímavost, tušíte? Já si myslím, že kolem tak 600 asi. No. Pardubický kraj dlouhodobě podporuje nákup dopravních automobilů s přívěsy pro sbory dobrovolných hasičů. Tato vozidla pak sehrála při distribuci ochranných pomůcek klíčovou roli, doplňuje hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. Je fakt, že my jsme už za těch 5 let, co existuje dotační titul kombinovaný s hasičským záchranným sborem, tak jsme podpořili více jak 160 dopravních automobilů a právě v této krizi se ukázalo, že mohly být nasazeny do ostrých, řekněme, výjezdů. Na tom rozvozu se najezdilo něco přes 20 000 kilometrů. Já považuji tuto investici posledních let za velmi dobrou, protože se ukázalo, že to nebyly marně vynaložené peníze. Práci dobrovolných hasičů vyzdvihuje i starosta krajského sdružení hasičů Josef Bidmon. Je to samozřejmě obrovské množství hodin, které odpracovali nejenom ty hasiči, kteří byli zapojeni v tom rozvozu těch ochranných pomůcek, ale všichni hasiči ve svých obcích při pomoci při distribuci v obcích, při pomoci s důchodci v domovech seniorů a podobně. Takže ta pomoc je obrovská, snad ty hodiny se ani nedají vyčíslit.